Máme tady po tak dlouhé době další Stumbles. Jako je to neskutečný, dlouho jsem nevydal video, ale konečně tady máme náš Stumble Guys, takže cool loading screen. Já si myslím, že tady bude fakt jako hodně updateů od poslední doby, kdy jsem hrál. Jako naposledy, když jsem hrál, tak jsem hrál na začátku roku, takže update. OK, už jsem tady konečně aktualizoval Stumble Guys a teď by to snad mělo jet. Je to docela pochopitelné, protože jsem tam dlouho nebyl. A vypadá to jako, že fun loading screen, souhlas, I guess, nevím, co tam bylo napsané, ale to je jedno. Oh my god, zase 400 megabajtů. Kamo, to je nejlepší, když vždycky jdete do hry po delší době a pak tady na vás prostě vybafne milionkrát stahování. To je prostě nejhorší. OK, konečně complete. Oh my gosh, co to je? Welcome to Stumble Journey. Cože? Co sami novinky, než jsem naposledy hrál. Plně to lobíčko, congratulate. Huh? Kámo, co to je, kámo? You received... Oh my. OK. My hero. To lobíčko, jak je to animovaný. Vždycky bývali takový klasický modrý. A toto je jako hodně dobrý. Máme tady super lucky wheel. Tak pojďme se podívat, jestli budeme lucky nebo unlucky. Unlucky. To je jako... Ne. OK. Škoda. Activate Stumble Pass. Kámo, tady je strašně novinek. Oh, free gift. Nějaký skin, což je pěkný, hele. A... Okay. No. Proč nezmizel můj skin, to teda nevím. Ale já bych si dal asi... Hele, abych se přiznal. Já si tam dám tuhle pandu. Proč by ne? Počkej, máte ranked, to je úplně něco novýho. Kámo, season 1, okej. Tak to je teda hodně dobrý. Jako... Hodně toho tady přibylo. Odposledně. Okej. Hele. Je něco novýho ve hře. Oh, jsou tady nový mapy. Kedalo mě to tady tuhle v džungli. Ale je to celý přesunutý, OK, tak celý jako nový. Oh my gosh, proč? To se nějak glitchnul, kámo. OK, dobrý. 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 I guess nemůžeme spadnout do té hlíny. Nebo do toho bahna, chápete? To je tolik lidí, kámo. Všichni se prostě snaží být vepředu. OK, teď nespadnout hlavně. To by bylo fakt jako nepříjemný. A OK. Tohle by mělo být easy. Takže... OK. Takovýhle nový smajlíky. Wait, ne, kámo. What? OK. Hele, podle mě jakože nic moc se nezměnilo ve hře, akorát ty smajlíky mě přijel jako jiný. Akorát to lobíčko se fakt jako hodně změnilo a přijem je to úplně celý jiný, že i to lobíčko bylo jaký animovaný, takže vlastně je tady toho fakt jako hodně. A to podle mě je fakt jako good, protože Stumble Guys už byla fakt jako dead hra minulý rok.
Takže to potřebovalo nějakou tu změnu, protože bylo to jenom na krajíčku, aby ta hra nebyla dead, protože už i tak moc hráčů tu hru minulý rok nehrálo. Takže jako podle mě to bylo hlavně populární kvůli těm youtuberům, jak prostě dělají let's play a takový jako gaming videa, takže to je cool, hele, ale pak to už přestalo být taky populární. Oh my gosh, oh my gosh. Dobrý. Ne, kamo, ne, ne, první. Kamo, já jsem málem spadl. Tak toto bylo hodně dobrý. Už jenom 8. Teď tahle mapa. O ne. Zůstanu tady na vrchu. Na té věži. Oh my gosh, teď se málem spadl. To by nebylo vůbec dobrý. A já nesmím spadnout, protože pokud jo, tak to by bylo špatné. Oh my gosh, kámo, spadl jsem. Nevadí, asi dneska tady ukončil. Hodně velký update a moc se mi to teď líbí, to nově. A samozřejmě napište, jestli budete chtít další video z téhle hry. No a zatím se mějte a počkejte ještě. Máme tady congratulations, ok. Tak se zatím mějte a u dalšího videa, čau čau.